Čau, já vám jdu ukázat naši starou zkušebnu, s kterou se dneska loučíme, zhruba po 8 letech. Tyhle zkušebně vznikly všechny skladby, které od nás znáte, ale i starší materiály, které jsme s Radimem hráli, ještě jako Metallica, Kraven a tak dále. Takže tohle je ona místnost, 36 metrů čtverečních umění. A dneska bohužel musíme vystěhovat úplně všechno, ukážeme vám, tohle je přímo zkušebna, ukážeme vám i další místnosti, které jsme obývali a používali na černo. Například místnost, kde vznikaly videotabulatury na bicí ke skladbě Trap Door. Tady máme mimochodem ještě spoustu bordelů. Ten bordel je taky na černo mimochodem. Tak, tady se natáčely videotabulatury, kdo nezná, tak jak to bude určitě na YouTube. Je to tam nalezení. A protože to bylo na tom mobilu, tak to vlastně vypadalo na kameře krásně. No a kde jsme točili videoklip, tak ten místnost je vedle. Teď tam bude trošku tma, ale nevadí. Někdo bude nic vidět, ne? No a tady jsme vlastně natočili náš první videoklip, Parrot of the World. Jedna velká tma. Bože, už tady není ani elektrika, celý objekt se bude bourat, proto taky musíme odsud zmizet. A další video. Který bude, doufáme, za pár dní vznikat, naváže hned na tohle a bude to, doufáme, z nový zkušebny, s kterou se vám rádi pochlubíme. Tak se vidíte. Ahoj. Jenom Marta.